Petře, letos na lehko slaví 15 let. Kde se vzala myšlenka a vůbec tvoje přesvědčení, že má smysl otevřít vůbec první ultralightový obchod v České republice? Hele, už je to teda docela dávno, no, jak říkáš, tyjo, bude to přes 15 let, všechno začalo 2010, když jsem žil ve Státech a chystali jsme se do Peru, projít si nějaký místní nejdelší treky a vylízt nějaký kopce. A hledal jsem péřový spacák a najednou jsem prostě v té Americe narazil na úplně jako divný pošuky, který nelítají po kopcích s tou Monster Crossnou, ale mají malej batůžek, chodějí 40 km denně, což bylo pro mě tehdy jako nepředstavitelný a jsem si říkal, tyjo, teď to všechno dává smysl. A tak jsem odlítal do Peru s odbaveným zavazadlem 11 kg a to v tom byly prostě mačky, cepín, sedák, aby jsme jako mohli vylízt i nějaký kopce a komplet výbava na trek. Takže jsem otestoval péřový spacák, lehoučkej tarp a pár jako základních věcí, no a fakt jako zlomový bylo, když jsme dokončili, myslím, trek kolem Ausangate a teď jsme byli takový jako strhaný a dorazili dva míci s malýma batůžkama a říkám, ty hoši, vy určitě děláte ten ultralight, co? Jako, jak dlouho jste to šli? A oni to šli polovinu času a byli úplně prostě veselí, svěží a já jsem si říkal, ty kráso, tak to je věc. Tak tohle bych chtěl přinést do Čech a jako tohle lidem předat, že bychom to mohli dělat trochu jako líp.